jsem Jošu Vrejka, dneska Jošu Vrejko z Minecraftu. Dneska tady máme pokračování zase z nějaký té dimenze. Dneska tady máme v podstatě mapu, která se jmenuje Dimensions Red Rock. Tato mapa je něco podobného, jak jsme točili minule právě tu toxickou dimenzi. A tohoto je dimenze, která je jakoby trošičku ve vesmíru prej. A že jsou tady jako nějaký důlní kolonie, ale všechno se zase nějak podělalo a je to celý zase infikovaný nějakýma monstrama a asi tak nějak. Zatím mám ten pohled, abyste neviděli co a jak tam všechno, jak to vypadá, vypadá to suprově. Zase tato mapa je od CubeCraft Games, což je paráda, takže určitě to bude super. Prej na této mapě je až 100 čestek, který můžeme vylootovat. A hodně budeme taky dokonce i dneska lítat, protože tady budeme, máme i elitru a můžeme dneska lítat na různý ostrovky, kde se nacházejí diamanty a podobně, což se krásně bude hodit. Takže se na to docela dost zvědavej, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte dát like, koukneme se na všechny možné věci a když tady bude prostě klasicky 800 likeů, bude to vážně parádní. Koukneme se na všechny možné ty dungeony a podobně, doufám, že tady tentokrát získáme lepší věci než minule v tom toxiku. Tam jsem se trošičku potom jako trošičku jak si ztratil, protože furt tam mě utočili zombíci a podobně, takže jdeme se do toho vrnout lidi, takhle vypadá mapa, takhle vypadá docela zajímavě, tamhle hlavně tohoto vypadá jako nějaká obří teda základna, do té se určitě kouknem, doufám, že tam teda nebude nějak extra moc zombíků nebo nějakých monster, protože to bych moc jako nechtěl. Tady máme různý nějaký ostrůvky a dokonce tam máme i nějaký spaceshipy, tady máme za náma důlní takovýhle povoz. Nebo povoz jeřáb spíš až. No je to tady opravdu super, vypadá to fakt jako super, máme tady na začátek takhle i kuši a podobně. Jsem na to fakt jako zvědavej, tohle si dáme na sebe, tohle si dáme tady takhle krásně dolů. No a jdeme na to, jdeme na začátek vylutit nějaký čestky samozřejmě, aby jsme měli nějaký základní ty věci. První čestku, kterou jsem viděl, tak je teda tady, máme tady teda koukám, že červený dřevo, ok. To už vypadá zase zajímavé, čiž teda to červený dřevo, který má veprostřed šedivou nějakou věc, nebo nevím jak to popsat, jako to je fakt paráda, jako abych se přiznal, mi to hrozně líbí ty krásou, tohle se mi fakt líbí a mohl dát červenou, jako jo, takže asi tak, prostě je to fakt parádní, jak to tady všechno z té červený barvy. Hele, pokračujeme dál, dokonce jsem tady někde čet v té knížce, že prej v nějaký věži jsou prej nějaký ty, nějaký tulipány, ty krása. Jsou prej nějaký ty velký příšery nebo cože to, ale nevím jakou věž momentálně mysleli. Ale teď si sebereme, si asi nesebereme jen tak ten iron. Možná bychom si mohli trošičku boostit, nebo vyboostit ty náš gear. No a lidi, dejte mi momentálně chvilku, protože momentálně tady začal momentálně hlásit rozhlas a vy byste to tady všechno slyšeli ještě s krásným podtónem. Tak jo lidi, konečně tady přestal hrát podělaný rozhlas. A já jsem se aspoň mezi tím udělal věci, jo. Mám tady nějaký věci, mám konečně ironový železný meč. Ještě mi napadlo, že bych si možná mohl udělat samozřejmě ironové věci jako na sebe, takže by to byla celkem jako paráda, že bych to takhle možná mohl udělat. Rovnou si vypneme asi dash, protože to mě fakt jako občas taky triggeruje. Takže tam rovnou dáme takhle krásně weather clear, paráda, díky moc. A jo, mám tady další ještě 3 železní ingoty, tohoto asi já k tomu dám teďko kašlem. Zničíme tu pec, kterou si vezmeme sebou a půjdeme se teda konečně vydat někam dál, aby jsme konečně to tady nějak prohledali. Mezi tím jsem ještě taky zjistil to, že tady máte dokonce takhle tohleto, to vypadá fakt zajímavě, protože tohoto je třeba například beton prej a tohoto je nějaký sněžný beton nebo což je to, jak jsem to viděl. Bílý práškový beton a bílý beton, to je totálně nový, ne? A tady v tomto máte hlavně koul, jo, takže to je docela taky zajímavý. Tady do toho koulu je tady úplně 3P, nechci být prostej. Ale teďko, já chci zajít sem. Z toho důvodu, že tady máme čestku, to za prvé. Máme tady růžový tulipán, ok, to vypadá zajímavě. Ale, co máme tady, je to, že tady máte takhle krásně pressure plate, takže o cože? Wow, aha, tak toho jsem třeba nečekal. No tak to se mi celkem jako nelíbí. Sice jsme dostali boost. A moc jako teda extra skákat nemůžem, nebo já nevím, možná už mi to vyprchalo, ale to mi celkem jako naštvalo, abych se přiznal. Já jsem teď úplně, ale úplně totálně dole a co já teďko tady mám jako sakra dělat. Uděláme to jednoduše. Já si tady nastavím game rule a
abych měl teda ty věci, aby mi nepadaly, aby se nestala ta stejná chyba jako minule, že když jsem umřel, tak automaticky se mi všechny věci prostě vypadly. Skočím tady krásně do té lávy. A se tady krásně nahoře znovu zrodím, protože nechci tady momentálně zase 10x to prostě skákat nahoru a pak určitě by se zase podělalo v tom stylu, že bych zase prostě spadnul dolů a no, prostě znáte to. Nechci to prostě jednoduše riskovat. Tak, hele, tady mám dokonce i nějakou tu kejvku. Počkej, já si tady vezmu pochodeň. A možná bychom si mohli vypnout i mraky. Tak, mraky jsou teda pryč, protože tohoto teda, tato celá zóna je teda koukám jakoby ve vzduchu. No, to jsme jako viděli už celou dobu, že to je ve vzduchu. Ale ty mraky mě tady prostě triggerovaly jednoduše. Ajajajajaj. Creeperino, no tak to, tam jako asi nepůjdem. Kejvky vypadají fakt zajímavě, zvlášť ještě když jsou teda customizovaný. Ale zase, nevidím tady žádný diamanty, takže pro mě to nemá žádný význam, proč tady, jej! Proč tady takhle bejt? Tak hele, víte co, když už tady jsem takhle nahitovaný, dobře, já jsem teda chtěl, když už jsem, diamante, našel jsem tě. Dobře, nečekal jsem, že tady ty diamanty opravdu budou, ale počkej, já si je vezmu teda, jo. Dobrý, to je fajn, to se mi líbí. Akrát, počkej, já nemám žádný teda věci, počkej, bílej beton, použijeme beton, když už ho tady teda máme. Šup, to se mi moc teda nelíbí. Asi si budu muset takhle tady nabrat nějaký věci, protože nemám vůbec nic, takže to je docela vřetí, tak super. Dobrý a šup, šup, paráda. Teď si můžu tady nabrat samozřejmě diamanty. Ne, já nemám ironový krumpač, jsem degeš. Počkej, to si tady ještě uděláme. Šup. Uděláme si ironový krumpač. Díky moc. A vezmeme si diamanty, budeme mít aspoň samozřejmě diamantový meč a všechno možný. Prostě znáte to, díky moc za to. Mám ještě tady krásně jeden klacík, to můžeme krásně použít a rovnou daj diamantový krumpáč, no zatím asi ne, dobře no. Tak to dáme sem pryč a dobrý, já zase jdeme pryč, a nebo ne, já skočím vlastně tady do té lávy a spavneme se zase klasicky nahoře. Tak, já chci zkusit ještě teda tamto, tady se dostat na tyhle ty ostrovy, jak jsem tady teda předtím právě říkal, že prej na těch ostrovech můžete získat právě diamanty nebo diamantové věci, no nevím, jsem na to právě hrozně zvědavý, počkej, takže dostaneme boost a OK, tak jo, už to funguje, ale teda mám z toho teda celkem bolehlav, abych se přiznal. Dorty vypadají docela zajímavě, to se mi celkem líbí, pojď, dobrý. Zajímavý. Ještě se chci dostat sem. A nice. Dostali jsme se teda na nějaký jiný ostrov. Úplně totálně obří velký ostrov. Nevypadá vůbec špatně, jenom je to teda jako takovej spíš divoký ostrov, jak to říct, prostě jinak nevím. Půjdeme třeba dolů, jestli tady třeba dádou. Jo, je tady taky láva. Ale trošičku asi nějak bugla, nebo já nevím, co to jako s ní je tady. O, nevadí. Nevadí. Vypadá to fajn. Já asi teďko momentálně zase asi chcípnu. Hej, skočíme dolů. Čus. Hele, pojď. Nice, znovu zrodíme se. A půjdeme teda teďko do té továrny. Na to jsem sakravensky zvědavý, co se tady v té továrny teda stalo. Nebo co a jak teda, jak to vypadá. Pojď, jdeme tam. Tady vyskákej všechno. Díky moc. Tady tam můžeš krásně doletět a máš to ještě rychlejší. A jsme tady. Tak, to, že tohle je ta továrna, jasně. Doufám, že tady teda najdeme nějaký speciální věci. Protože jinak bych sem teda nechodil, ale myslím si, že jo, psali tam právě, že tady můžete najít různý další věci. Hele, chleba si vezmem. Jsem rád, že mám tam diamantový meč, že aspoň s tím teda něco zvládnem. Ne jako minule, když já jsem tam šel teda jenom s tím ironovým. Jíž, ironový je taky dobrý jako jo, ale já jsem s tím moc asi to jako nedával. Možná byl problém ve mně, že jo? Oh! What? Aha! Takže ono se takhle může portovat dolů? Tak to je hustý, ale lidi, tohoto jsem třeba jako nečekal. Já jsem do toho úplně tak vles jakože random. Wow! Tak ono se takhle může portovat, tak to je a dobré. Takže od tohohle celá tahleta základna, že nás může jenom portovat, nic víc, možná, já nevím, zajdeme ještě někam jinam. Dost mě to teda zajímá, jako jestli tady teda ještě jsou nějaký porty někam jinam, nebo jako jak to tady vypadá. Tady máme, jo dobře, to nepotřebujeme, možná něco nahoře se bude skrývat. Schválně, nebo tohoto bude ta věž možná.
Experience battle, když no, čemu mi budou, že jo? Dobře, takže tohoto bychom možná mohli zničit. Hoši! Hoši, nic takového si nezvykejte. Dobrý, to jsem zničil. Tohle to zničím. Au, kostlivec. Na jeden hit, paráda. Dobrý, o, hele, hudební disk, taky jsme tady našli, jak minule, ty gráso. Kouzelná kniha, to a docela jako dobrý věci. Zase, tato mapa je dělaná taky na to, že tady prostě si můžete dělat svůj nějaký příběh. Nebo, o, kamenej meč, chrumpáš, to beru. Že tady můžete mít prostě třeba nějakou Minecraftovou sérii a podobně z týhletý mapy. A můžete tady prostě sbírat různý loot a podobně, to což mi přijde hrozně fajn. Když se třeba rozhodnete, že byste si tady třeba chtěli právě dělat nějakou třeba Minecraftovou sérii. To je celkem fajn, si myslím. O, to co je, nějaký oranžový strom, ty kráso, wow. To vypadá hodně dobře. Hele, zajdeme teďko nahoru. Jestli tady teda nebude nějaký speciální loot. Tohle je podle mě ta věž, o který oni předtím mluvili. Nebo tohle je ta věž? To vypadá jak nějaká... Hej, já nevím. Nevím, co z toho je ta věž. Ale já... Možná zajdu někam tady takhle. Chtěl bych se dostat tady do tohohle. Počkej, jak se tam dostanem třeba? Počkej, já se tam dostanu třeba tímhletím stylem, já to tady rozkopu. A tím se podle mě dostaneme dovnitř, ale ne. Ta věž je úplně totálně zadělaná, takže tam vůbec ani nemůžem, to je docela zajímavý. To je docela škoda, že tam ani nemůžem. Tak já vlezu tady nahoru. Ať můžeme někam ještě vejš, nebo vejš, ještě někam jinam. Třeba aspoň přeletět, že jo. Tamhle máme jeden ostrov, tam jsme byli, tamhle další ostrov, tam to vypadá úplně skoro stejně. Možná tady ta věž to byla ta, jak jsme tam měli jako bejt, jo. To vůbec jako totálně nevím. Tečko, abych se přiznal. Hej, vůbec teď nevím. Schválně, tam jaký můžu vylézt někam. Co to máme? OK, železný boty. Jo, tady, to jak jsme šli tam nahoru, no. OK, lidi. A tady ty malinkatý ostrůvky schválně, jsou teda v tom ty diamanty nebo nejsou? Ukaž to. Já teda žádný diamanty teda jako nevidím. A co to je? Blok z nederitového brada... Aha! To jsou nedrvarty takhle staklí. Zajímavý ty kráso. No OK lidi, já myslím, že tady to asi krásně ukončíme, protože a jelikož asi jsme tak jako koukli na všechno, co tahle ta mapa jako nabízí. Plus minus, jako samozřejmě neprohledali jsme úplně všechno, ale nevadí. Já myslím, že tady to krásně bude stačit, doufám, že se vám to video líbilo, pokud ho dáte like, my se uvidíme ještě někdy příště u nějakého dalšího pokračování z těch dimenzí, pokud něco zase někdy vyjde. Oh, ta track je červená, to je hustý. A uvidíme se někdy příště. Tak jo, čus! Hi.